4, 3, 2, 1, před. Připraví se loď číslo 5. Start za 10 vteřin. 5, 4, 3, 2, 1, před. Připraví se poslední posádka, loď číslo 6. Start za 10 vteřin. 5, 4, 3, 2, 1, před. Na poslední rozjížďku dne se připraví na jedničku Hastrmani, na dvojku Třeskováci, na trojku Artíci, na 4 Šoroni, na 5 Šavlouzubí Veverky, na 6 Draci Striglu. Oh.